připomínáme v podstatě přemyslovské panovníky nebo příslušníky přemyslovské dynastie, ať už v té fiktivní podobě nebo v podobě, kdy nám tyto obrazy znázorňují skutečné postavy. Není úplně pravdou to, co se říká, že neměly by tápění a podobně. Takže my se tady můžeme seznámit s některými věcmi, které kdysi v minulosti se opravdu nacházely v hradní prostředí. Protože hradní interiéry bylo potřeba zateplit nejenom těmi různými krby a podobně, ale hodně se používaly různé textílie, které nejenom dekorovaly interiéry, ale také je třeba rozdělovaly a samozřejmě zdobily. My tady máme ukázku jedné krásné tapisérie, která pochází z období po roce 15. Mluvili jsme o Štenbercích a proto bych se zase vrátila ještě i k jedné významné osobnosti štenberského rodu, a sice je to tento muž Kašpar Mária ze Štenberka, zakladatel Vlasteneckého muzea v Praze, který věnoval při založení Vlasteneckého muzea rozsáhlé přírodovědné sbírky. On se zabýval přírodními vědami, hlavně paleontologií, botanikou a ty věci, které dnes se nacházejí právě v Národním muzeu, pocházejí i od něj, ale i dalších. Malý oslíček se dvěma koši. To jsem vyprávěla na českém Štenberku k těm věcem. Jsem z výstavy naprosto nadšená. Byli jsme tady se všemi skupinami našich studentů a myslím si, že to není názor jenom můj, ale obecně sdílený. Myslím si, že přivede příští sezónu na naše objekty spoustu návštěvníků, kteří budou natěšeni a budou očekávat a vědět, co zase uvidí. Myslím, že se to bude líbit. To je nejlepší reklama, jakou si hrady a zámky můžou přát. Jsem velmi milé překvapený, kolik exponátů a originálů se tady vlastně vystavuje a je to naprosto jedinečná záležitost vlastně vidět takovou koncentraci historických a uměleckých předmětů vlastně v tomhletom období, které je vlastně mimo turistickou sezónu. Je to výborná pozvánka, bych řekl, opravdu na celou sezónu a věřím tomu, že i nejenom já, ale i řada dalších lidí si najde cestu podívat se zase tam, kam tady ty originály vlastně patří a kde jsou vystaveny zase v tom kontextu té architektury hradu a zámku. Thank you.